tak jsme o úroveň výš, jak všichni dobře známe také ze symboliky hebrejského jazyka, že ten hebrejský hranatý znak respektuje nějakou vyšší level, to je jakoby boží vůle, vztahovou level a potom dolní level. To je jakési takové bet. Tak teď jsme od toho alefu až do toho tet se pohybovali zde. Nyní od judu až nahoru do cadi budeme se pohybovat zde a pak si provedeme ty zbývající kuf, reš, šin a taf. Tak, abyste se dokonale orientovali v sekci symbolika hebrejského jazyka, neboť tím zbohatnete a jazyk si zamilujete a zároveň dokázali nějakým způsobem přežít i to, když vás budou vaši pedagogové kultivovat systémem ulpanu, čili toho, jak se narodila moderní hebrejština. S judem a s chafem nebo s kafem problémy mít nebudeme, protože jsou velmi podobné v obou dvou tvarech. Maličko bude problém s lámedem a s mem sofitem. Nun jsme si už probírali, takže máme zaděláno. Největší problémy potom budou tam, kde se nám dělají vůbec těžké problémy, a to bude pei sofit. Vidíte, oni mu říkají dokonce fei sofit. Nic takového neexistuje ve staré hebrejštině. A s koncovým cady, ale přijdem na to velice jednoduše. Důležitý je vlastně, jak přistupujete k limudu, lilmudu a lámedu, to znamená k psaní tohoto znaku. Tam skočíme co by dub. Vracím se jenom k té myšlence, že když chci napsat v ulpanu vav, ve, nun, tak to napíšu takto. Když budu dobře vypsaný, tak napíšu liv, jajín, ve, nun, a já už tam stejně píšu tu dlouhou. A může to být, jakože to po sobě potom nepřečteme. Proto u toho kratičkýho judu, polovičního vavu, se doporučuje to malinko vohnout, abychom jakoby dokreslili ten jud. Je to jenom doporučení, když to po sobě přečtete, já to po vás určitě přečtu taky, protože budete, to je samý vy, že ano, já to po vás přečtu taky, snadno a lehce, jenom budete psát pomalu. Nebudete si moc dělat ve hebrejštině rychlé zápisky toho, co se povídá. Čili na úplné uzavření té naší vykreslené, vymalované dětské tabulky, ulpan učí takto, musí to být menší než vav, ale při tom rychlém psaní je potom možná docela dobrý dospět až k tomuto tvaru, který mě nikdy nesplete. Znamínko chav, čili miska dlaň, že ano, miska dlaň, to víme. No tak jak jinak mohu udělat obrázkově misku dlaň, než teďko pozor, než takhle, že? A protože všichni píšeme ty znaky od A, ale fu, takhle na rovinu, tak i ten chav je takhle. Tam se člověk nesplete. To děláme všichni stejně. Chav Sofie je první z toho našeho mnemotechnického K, me, na, a potom tam bude pec, že jo, čili pej a cady, K, me, na, pe, c, čili z té pětice dvojitých znaků, které mají počáteční a koncovou jaksi tvárnost. A už jsme si mnohokrát říkali, že ty koncové znaky, tak jak to vidíme třeba i u nun, jsou hodně protažené. Čili hodně protažená miska je v podstatě nabíračka a my ji protáhneme. Takže to, co vás učí v ulpanu, nebo to, co píšeme i my, my jsme někdy trošku jako odfláknutý, tady jsou ty odfláknutý tvary, tak pořád respektujeme jak symboliku, tak to, co chce ulpa. Přicházíme k tomu nejkrásnějšímu znaku, k lámedu, který nás ulpan, přátelé, učí psát naprosto uchylně. Hebrejským je tento patrně nevadí, oni začnou tady, udělají si něco, ale my jim nic, my, kteří jsme jako pokažený latinkou,
takhle psát neumíme. Tady začít a vytvořit takovouhle fajfčičku. Teď si vemte jen tušku papír a zkuste si prostě tady někde začít a vytvořit fajfčičku. Ono se vám to potom z toho bude stávat v tom rychlém psaní toto. Fajn. Ale nerespektuje to to, o čem to je, že totiž Lámet je člověk, který stojí na veliký věži poznání. Nerespektuje vám to to, že učení je ta klikatice, která probíhá celýma vesmírama. Tenhle ten zápis, tak jak to chtějí paní učitelky, nebo když to dám trošku lépe, tak udělám tak, milé děťátko, a tak, je dobrý právě na to rozepsání, že na to potom ty děti končejí to pej, anebo že na to potom ty děti končejí to sádý. Ano? Proto oni to vlastně učejí už takhle, ale to je účelová záležitost. Jako, já nevím, okupace Gázy. To je velmi účelové. Ale tu symboliku toho znaku to ztrácí. Věřte mi, že symbolika starého dobrého Lámenu, který se píše stejně, je to v podstatě toto, že? Čili je to v podstatě toto. Je v tom, že já nenamaluju celý Lámet, ale jenom jeho první část. A opravdu to, že začínáme nikoliv jakoby v pokračování Lámedu, ale že nás v Urbanu učí namalovat už jenom ten zbytek Lámedu, abychom šli nahoru, je z toho důvodu, abych pak tadyhle z tohohle toho Lámedu mohl udělat to pej, nebo potažmo to sady. Bude-li se vám to takto lépe tvořit, já to respektuju. Jenom vás moc prosím, abyste v tom pořád viděli toho člověka, který stojí na velikananánském baště poznání. Jo, takže to je ten Lámet. Já si ho tu někde najdu, abych to mohl pokračovat. Čili Urbanové Lámet, tam se toho nelekejte, začíná tady dole a končíme někde nahoře. Naše Lámet vychází ze symboliky, že vlastně já dělám toto, nebo to ani nemusíte dotahovat. Prostě toto je Lámet. Naše Lámet je tedy takové, vaše urbanské by mělo být takové. Mem. Symbolika mem je voda. I v Sefer Yetzirah, i vlastně v původní beduínské hebrejštině. O vodě jsme si už mnohokrát říkali, že voda se vlní, no a hebrejština píše odsud, takže správný i ten Urbanový zápis znamínka mem je tedy, že začínáme tady a píšeme to tak proti vodě. To je jediný problém, jinak je to vlastně jakoby naše n. Nechávám zcela na vás, bude tedy v rámci tradice, protože toto je tradice, tak jak ji píšou rabonim, psát to mem takto, nebo jestli ulítnete a necháte si v rukopise svoje návyky z latinky. To je v pořádku. Čili mem je bez problémů. Poněkud problematičtější je mem Sophie, které po nás jakoby chce, udělej si tu zarážkovou čáru a pak pokračuj. Ano, a teď se dobře podívejme do našeho jaksi návodného. Já si udělám zarážkovou čáru a pak budu pokračovat. A pak mám dělat taky tohle. To je chet, že ano, a to je mem Sophie. Logika je taková, že u toho chetu je zavřený okno, ale můžete dělat chet takto. A u toho memu je něco končí, to je ten sofit, a k tomu by potom mělo být to mem, ta zmrzlá voda. A teďko zase ten vývoj. V podstatě, když já vím, a navíc bezopoznám písmenko samech, ano, tak vlastně můžeme, a to je to, kde my jsme nedůslední, ale má to stejný tvar, jak vidíte, nebo téměř. Toto je značka mikrofonu, jenom nevím, jestli se mikrofon dělá tady, anebo v té elektrotechnice tady, to přesně nevím. Ano, takhle se maluje v té moderní hebrejštině. My malujeme tedy M, to jsme si říkali, to nemusíme ani nějak moc dlouho, prostě takto, kdežto mem Sophie
koncové, to už nemusím zdůrazňovat, je tedy udělej si čárku a ukonči. Nebo udělej si čárku a ukonči, takhle si to přejou v Ulpanu. Já to po vás přečtu. Ukončení je důležitý. Ukončení je důležitý. Psát to, nicméně, vím, že je tam kruh, ale liší se to, takový tu značku. Čili v podstatě jako ro, vidíte sami, že je to rychlejší. Jenom abychom si rozuměli.